Ne každé dítě má možnost žít v harmonické rodině. Ne každý dospívající má naději na splnění svých snů. Vydejme se společně do příběhu o pomoci všem dětem, které by bez zásahu dospělých neměly šanci na naplněný život. A to díky kongregaci Salesiánů, která neúnavně hledá a pomáhá vzdělávat také v Demokratické republice Kongo. Šeguové Tuláci. V pondělí krátce po 6:30 na Noe.